Utkání proti Třebíči nám zhodnotí Jirka Front, který dával gola Jirko Práška 3-4. Proč to tentokrát na body nevyšlo po 11 zápasové bodové sérii? Tak my jsme si říkali už v kabině, rozhodla první třetina, kdy jsme vlastně prohráli 3-1. Tam padlo pár náhodných gólů, jeden z vysoký holec, což si myslím, že neměl platit, ale i tak jsme prohráli 3-1, mohli jsme hrát líp, než co jsme hráli. Pak se takovýhle náskok těžko dohání. Dokázali jsme snížit na jednobrankový rozdíl, ale bohužel už jsme to nedotáhli. No. Viktor Učík na tiskovce povídal, že ta hra nebyla úplně špatná, souhlasíš s tím? No, já s tím souhlasím. Druhou a třetí třetinu jsme tlačili, vlastně jsme byli furt v tlaku, nedokázali jsme dát víc gólů. Bohužel, prostě když se zápas tak prohraje v první třetině, tak je hrozně těžký to potom otáčet. No. Pojďme se podívat za tvým 12. gólem v sezóně, jak padl? No, tak tam byl dobrý tlak celý pětky vlastně, jsme tlačili, já nevím, asi 30-40 vteřin jsme tam rotovali, stříleli na bránu. Vlastně dá se říct, že kluci rotovali a já jsem stál před bránou, snažil jsem se stínit, aby golman co nejméně viděl, pak s nějaký třetí, čtvrtý střely to tam padlo přímo mě k holi, tak jsem to tečoval k tyči. Nyní nás čekají Benátky nad Jizrou, s kterými jsme doma prohráli 4-5, byť jsme vedli 4-2 na začátku soutěže. Jaké to je hrát proti týmu talentovaných mladíků z Liberce? No, tak já si myslím, že prostě tady, když je nějaký zápas, tak se nevnímá moc, proti komu hrajem. Prostě se snažíme hrát to, co si říkáme v kabině. Někdy to vyjde, jindy ne. A musíme prostě dělat všechno pro to, aby jsme takhle hráli celý tři třetiny, celý zápas a ať hrajeme proti komukoliv. Jirko, díky moc a ať to nám padá nadále. Díky.